Tak dobrý den, budeme začínat. Já se jmenuji Artur Sichov, já jsem zakladatel společnosti Somnium Space a taky, aby toho nebylo málo, tak jsem založil i Authenticity. Authenticity je decentralizovaná social media platforma. Když si představíte směs Facebooku, Twitteru a všeho možného, tak to je Authenticity. A co je důležité pro mě osobně, je to, že představuje možnost opravdu exutovat svoji svobodu slova. To znamená, to, cokoliv, co napíšu na Authenticity, cokoliv, co udělám na Authenticity, tak už nejde nikdy smazat. Ani já osobně to nemůžu smazat, nikdo to nemůže změnit, protože každá zpráva na Authenticity je blockchain token. My se dostaneme k tomu, uděláme nějakou živou ukázku toho, jak to funguje. Předtím, než začnu, se zeptám, kdo z vás používá Twitter, jestli můžete zvednout ruce. Twitter, jasně, tady, super. Co my uděláme, zkusíme teda, budu potřebovat vaši pomoc, tak když naskenujete tenhle QR kód, dostanete se do Google Docu, kam můžete napsat svůj Twitter handle a my vás rovnou naživo teďkom, já z toho doku dostanu ten handle a backnu vás na Authenticity, takže vy dostanete jakoby už i nějaké AUS tokeny, vysvětlím proč a vysvětlím, jak to funguje. A první tři, co se zaregistrují, když vás backnu, tak dostanou i trička, takže trošku takovou uděláme malou soutěž. A co je vlastně Authenticity a proč jsem to založil? My když víme, co se stalo s Twitterem a co se děje se sociálními sítěma obecně, tak vždycky, když píšete nějaké zprávy nebo když založíte svůj profil, tak musíte někomu věřit. Vy musíte věřit té firmě, že všechno, co napíšete, tam prostě nechá a všechno, co tam budete mít, váš profil nesmaže. A my víme, že prostě třeba Twitter dělá aktivní censorship, víme, že YouTube dělá censorship, když se jim nelíbí ten obsah, nebo prostě jdete proti proudu, nebo prostě z nějakých jiných důvodů, občas i z technických důvodů, tak prostě to vám to smažou. A třeba v příkladu Twitteru, jo, je super, že teďkom ten Twitter přebral Elon Musk, a všichni mu věříme asi víc, než tomu managementu předtím, ale pořád vidíme, že musíme zase věřit Elonovi Muskovi, že on nám to nesmaže. A že musíme jakoby se alignovat s jeho názory a doufat v to, že to tam zůstane. Ta druhá věc je, takže to je free speech, to je jaksi nejdůležitější věc, řekl bych pro mě a pro všechny, kdo v Authenticity pracuje. A další věc je monetization. Jak vy vyděláte peníze na vašem contentu? Když třeba jste content creator na YouTube, tak vy musíte čekat na to, až vám začnou nějaké peníze chodit, tak vy musíte čekat, než budete mít 1000 subscriberů, vy pak musíte čekat, až oni začnou zapnout monetizaci na váš channel a musíte mít strašně hodně views a tak dále, abyste vůbec něco z toho dostal. To znamená, to můžou být roky, než prostě se dostanete k nějaké monetizaci vašeho obsahu. No a co neexistuje teďkom, nebo začíná se to rozvíjet, ale všechno je přes centralizované systémy, tak peer-to-peer podpora uživatelů. To znamená, já, když někoho mám rád na YouTube a chci ho přímo podpořit, tak já většinou musím mít přes nějaký Patreon nebo prostě nějakou jinou platformu, abych mu musel jako poslat, mohl poslat peníze. Což je zase, dáváme naše živobytí do rukou jiné firmy a musíme jim věřit. Musíme věřit, že ta firma nesmaže ten účet, nezablokuje ty peníze a stává se to pořád, stává se to každý den. Takže monetizace je strašně důležitá, no a identity. To jakoby to shrnuje všechno, co jsem řekl předtím. My když tvoříme ten sociální profil na netu, tak chceme, aby to bylo všechno na jednom místě, aby prostě všechno, co jsme napsali, aby zůstalo, aby jsme vlastně sbírali takovou databázi vlastních názorů, vlastních zkušeností a tak dále, a tak dále. A to taky neexistuje, protože opět, když je to centralizované, tak nemůžete věřit někomu, že prostě to tam nechá na pořád. Jo, jednak když za to neplatíte, tak vy jste produkt, protože oni vás monetizují. A když za to platíte, tak zase ta firma musí existovat. Pokud přestane existovat, tak prostě ztratíte celý ten obsah. Viz MySpace a další věci. Tak, já vrátím ještě ten QR code. Pokud jste se ještě na tom nezaregistrovali, klidně to udělejte, protože pak bude live ukázka toho, jak to vlastně funguje. A půjdeme dál. Ta celá,
celý ten systém, já to budu ukazovat potom na tom, funguje na AUS tokenu, to je utility token, který vlastně umožňuje té platformě fungovat na decentralizované bázi. Každý user za to, že napíše nějakou zprávu, tak dostává AUS tokeny. Pokaždý, když něco postnete, tak dostáváte AUS tokeny. Jakoby minujete ty tokeny. A pak ty tokeny můžete, těma tokenama můžete podpořit další uživatele. A když toho uživatele podpoříte, tak vy budete mít, kupujete jakoby čas jeho profilu. A když ten uživatel bude růst a bude mít víc sledujících, víc podporovatelů, tak vy z toho budete mít nějaká procenta, záleží na tom, kolik toho profilu jako budete mít. Což zase vám jako člověku, který čte ten obsah toho uživatele nebo sleduje ten obsah, vám dává možnost nějakým způsobem podpořit toho vašeho oblíbeného content creatora. Na druhou stranu ten content creator dostává okamžitou zpětnou vazbu a nějakou monetizaci. A tady máme příklad, a to asi začnu už ukazovat rovnou na té platformě, protože nejlepší ukázka je vždycky live ukázka. Tak tady přejdeme na platformu, to je platforma Authenticity.io. A já možná rovnou otevřu ten link. Francesco, can you send me the link on the Google Doc for this? Vteřinko. Co my teď uděláme, ty, co jste se zapsali do toho listu, tak my vás začneme backovat a já budu vysvětlovat, co a jak bude fungovat. Super. Tak tady máme link. A už jste se zapsali, děkuju, že jste se zúčastnili. Tak a jdeme na to. Example backovat nebudu, protože to jsme napsali my. A jdeme na Block Alive. Co já v podstatě budu dělat, je to, že já budu invitovat Twittera. To znamená, na Authenticity můžu backovat a podporovat lidi nejenom ty, co jsou přímo na Authenticity, ale i ty, co jsou na Twitteru. Prostě stane se zatím, že ne všichni jsou na Authenticity, ale líbí se mi jejich obsah a chci je podpořit. Tak můžu přijít tady, když jsem zaregistrovaný, můžu přijít tady a na Authenticity dát invite, dát tady Twitter handle, napíšeme Block Alive a v podstatě se rozhodnu, tady vidíte, kolik mám tokenu, super, mám 37 tisíc, tak tady řeknu prostě, že dám 250 tokenů a dám back profile. Tak teď Block Alive by měl za nějakou malou chvíli dostat notifikaci na Twitteru, že vlastně byl backovaný mnou na platformě. A když kliknete ten link, tak bude mít vlastně osobně link a poté, co se zaregistruje, tak už zase bude mít ty tokeny a už vlastně nebude začínat od nuly a může pokračovat v tvoření kontentu. Začneme trošku od začátku, já budu backovat i další lidi. Ale tohle je můj profil, mám nějakých 314 followerů, 123 backerů a je vidět, že jsem už zabackovaný skoro na 610 tisíc AUS tokenů. Co to znamená, proč to je důležité? Jednak samozřejmě já jako creator z toho dostávám okamžitě 30% rovnou prostě na můj blockchainový účet. To je jedna věc. Druhá věc je, to je validace. Když my řekneme na Twitteru, jak já vím, jestli ten člověk je nějaký reálný člověk, nebo jestli ten, co říká, že je, tak jestli opravdu on ten člověk je. Jo? Na Twitteru existují blue check marks, yellow check marks, orange check marks a prostě vymýšlíme takovéhle věci, aby jsme verifikovali ty usery. Ale my jsme vlastně tedy řekli, no vlastně, co je nejlepší způsob verifikovat někoho, a že dělá dobrý obsah a že je to reálný člověk. No asi peníze, protože když lidi jsou schopni a ochotní dávat tomu člověku peníze, tak asi tomu člověku věří a produkuje dobrý content, protože jinak by ty peníze tomu člověku nedávali a tomu účtu by jinak nevěřili. Takže ten systém taky je na tom založený. Když se podíváme na mě, tak mám 610 tisíc tokenů a rovno můžeme tady jít na CoinGecko a dát a spočítat kolik to je. Takže lidi už mě nabackovali na nějakých 36 tisíc dolarů, můj profil. Jo, jednak 30% je mých rovnou, jo, to můžu zpeněžit, když budu chtít. A jednak prostě oni mi věří a tomu účtu jako vkládají nějakou důvěru. Další příklad, my máme oficiální účet Authenticity na Authenticity. A když půjdu a dám search,
dám prostě authenticity, tak hnedka, co se stalo, je, že někdo vytvořil fake účet na authenticity a chtěl jakoby být, jo, vytvořil všechno stejný. Ale co se stalo to, že vlastně reálný účet authenticity dostal backovaně asi za 200 tisíc, protože lidi věděli, že to je ten reálný účet, oni si to zjistili, a ten fakeovaný účet nedostal nic. Takže když hledáte a dostanete dva stejné profily authenticity, tak ten jeden prostě bude mít backovaný těma penězma, těma tokenama, a ten druhý nebude. Takže vám to asi hnedka doklapne, že vlastně ten účet, který je backovaný lidma, je ten reálný účet. Tak, budeme pokračovat v tom backování lidí. Jenom Block Alive, jestli může zvednout ruku, dostal jste notifikaci? Nedostal. Dobře. Zjistíme, co se děje, ale mezi tím budeme pokračovat. Tak, teď by to mělo proběhnout taky. A budeme pokračovat. Lidi v podstatě postují na authenticity cokoliv si představíte. Ale když se podíváme na jeden post, třeba já jsem byl teďkom nedávno na Pentatonix, tak jsem tady nahrál vlastně, nebo dal si nějaké video, které jsem z toho nahrál. A když se podíváme na ten celý post, tak je vidět, že jednak je to na blockchainu, jednak je to na Polygonu. Vy když postujete nový post, tak můžete vybrat. Pokud chcete, můžete to dát na Ethereum a můžete to dát na Polygon. Ten hlavní rozdíl je, Ethereum je víc decentralizovaný, ale zase víc drahý. Jo, postnout jeden token NFT na Ethereum stojí kolem, nevím, od 20 do 50 dolarů, záleží na v jaký den to děláte. Na Polygonu to stojí do 10 centů. Takže ten rozdíl je obrovský, ale zase Polygon je second layer, méně decentralizovaný, ale je v pořádku. Já jsem to dal na Polygonu, nechtělo se mi platit 20 dolarů a v podstatě veškerý ten text, všechno, co píšu do té zprávy, když sem dám třeba write, všechno, co píšu do té zprávy, tak se přináší přímo do těla tokenu. To znamená, ne, že my odkazujeme na nějaký soubor, na nějakém centralizovaném serveru, kde leží ta zpráva. Ne, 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 ne. My to píšeme přímo do toho tokenu. Přímo do těla toho tokenu, takže už to nikde nejde smazat. A i veškerá média, to znamená to video, se automaticky uploaduje na IPFS, což je decentralizovaný systém ukládání médií a filů. A ten link na ten file se taky zapisuje přímo do toho tokenu. Nemusíte mi to věřit, můžeme to rovnou i zjistit. My když klikneme tady na Polygon, tak jednak otevřeme tu zprávu. Jednak se rovno podíváme i na Polygon scan, aby jsme zjistili, že to tak tomu je. Nebo co uděláme, ještě zajímavější. Jsem napsal první zprávu na authenticity, nebo první zpráva na authenticity byla tahle. To jsem napsal, je vidět, že to je post číslo 1 nahoře. A tady máme odkaz na Etherscan přímo a můžeme tam jít. A vidíme zase na Etherscanu, ten post existuje, ten už nejde smazat, otevřem detaily a půjdeme tady a otevřeme víc detailů tady a ukazuje to schválně, sice je to takové jako geekování, ale je to důležité. Je to důležité z toho důvodu, abyste chápali, že prostě co napíšete, už nikdy nejde smazat. Žádná vláda, dokud funguje internet, tak bude fungovat i tenhle systém. Pokud věříte, že Ethereum je decentralizovaný, což je zatím nejvíc decentralizovaný blockchain na světě, tak z toho to nepůjde smazat. Tak, a když dám decode input data, tady vidíte, že je publication, text, kdo napsal, co je v tom textu napsané, přímo je tady vidět, a jsou tady i odkazy přímo na IPFS, to znamená, jak když skopíruji tenhle odkaz, vteřinku, když ho skopíruju a dám Enter, tak by se měla otevřít jedna fotka z té message. Opět, cokoliv, co vidíte v téhle message, nejde smazat. I kdybych si to rozmyslel, tak už je pozdě. Vždycky to zůstane. Kdykoliv já napíšu zprávu a kdykoliv já dám write, když se vrátím na svůj profil,
cokoliv já dám write a napíšu třeba na polygonu nějakou zprávu. Hello UTXO, velice zajímavá zpráva. Dám to na polygonu a dám mint node. Jo, musím přepnout na polygon, tak tady přepnem na polygon. Tak, no, když chci dávat na polygon, tak přepnu na polygon, vrátím se a dám mint. Tak se mi otevře samozřejmě zpráva, tady zaplatím 5 centů za tu zprávu. A dám confirm. Tak se ta zpráva namintovala. A v podstatě je to, na polygon je to hned, na Ethereum můžete počkat třeba 10-15 vteřin. A ten NFT token, protože každá zpráva je NFTčko, to, cokoliv vy napíšete, tak je NFTčko. Ten NFT token je mintovaný rovno do vaší peněženky. To znamená, nejenom, že to je na blockchainu, ale to NFTčko je ve vaší peněžence, tak vy to vlastníte. Cokoliv napíšete, je ve vašem vlastnictví a nikdo vám to nemůže vzít. Opět to důležité chápat, je to taková změna oproti tomu, co my jsme zvykli vidět na jakýchkoliv jiných sociálních sítích, protože tam vlastně nevlastníte nic. Vlastníte jenom možnost něco psát a něco číst, ale jinak prostě kdykoliv vám to můžu smazat. Tak teď jsem to napsal, samozřejmě můžeme se podívat, jestli ten token je namintovaný. No, ve skutečnosti je, nekecal jsem. Tady. Super, tady vidíme veškeré informace, kde je to namintováno, na jakou peněženku to šlo a tak dále. Ale můžeme taky, samozřejmě ty tokeny, jelikož jsou NFT, tak jsou okamžitě vidět na všech na všech marketplacech na světě, to znamená v OpenSea, Blur a tak dále, Rarible, okamžitě to tam vidět a okamžitě se tam to můžete podívat, tak třeba tady odkazujeme rovnou na OpenSea, abyste mohli najít vlastně token, tady je publikace Hello UTXO a už nikdy to nebude smazat a vždycky se budeme pamatovat, že my jsme si tady jako namintovali nějakou zprávu, doufám, že jsem to napsal správně, jo. A super, takže vidíme tohle. Já jenom udělám mezi tím ještě teda jedno backování. Zeptám se, dostáváte ty zprávy nebo nedostáváte teď ty notifikace? To by mě zajímalo. To se rovnou podíváme, jestli to chodí. Zajímavé. Když tak stejně, kdyby náhodou, tak může třeba blbnout Twitter API, to se stává, ale já vás stejně všechny zabekuju. A pak nějak s těma tričkama uvidíme. Ještě jedna zajímavost, ty tokeny, a když se podíváme trošku na tu tokenomiku, tak ty tokeny vlastně jediný způsob, jak ty tokeny namintovat, to je v smart kontraktu přímo založené, je psát zprávy. Jiný způsob neexistuje. To znamená, veškeré tokeny, které jsou v cirkulaci, teď jich asi nějakých 700 něco tisíc, tak jsou namintované lidma. To aktivitou těch uživatelů. Jinak je namintovat nejde. Jo, tady dole vidět, kolik je zaregistrovaných uživatelů, tady vidět, kolik oni napsali postů, tady vidět, kolik oni claimnuli těch tokenů, protože ty tokeny se jim přepisují v systému, oni je můžou claimovat přímo on-chain a od té chvíle už ty tokeny nikdo nikomu neveme. Ty tokeny se obchodují jako na Uniswapu, lidi to tam mění a v podstatě vytváří tu zajímavou ekonomiku, kdy vy můžete podporovat navzájem a můžete také podporovat ostatní lidi. Třeba příklad, tady máme jednu zpěvačku, která v Somniu dost často zpívá a vystupuje, ale ona releasnula, exkluzivně na Osmity releasnula tuhle písničku, já vám ji pustím, jenom protože to je krásné, jenom krátce. Releasnula písničku a během asi, já nevím, prvních 2 hodin dostala backování na 20 000 tokenů, což je nějakých, já nevím, podíváme se, $1,200. A ona řekla, v ten okamžik, ona si to uvědomila, a řekla, no kdybych já chtěla vydělat na své písničce $1,200 na Spotify,
tak musí mít 650 tisíc poslechnutí té písničky. Ale nejenom to, ona musí 3 měsíce potom čekat, než Spotify to vyplatí, většinou to je víc, a nekontroluje nic. To znamená, kdyby Spotify se rozhodlo, že nevyplatí, tak nevyplatí. A dostat se k 650 tisícům poslechnutí je docela těžké a komplikované, a ona tady dostala na během 20 minut. Otázka, proč? Proč se to tak stalo? No, protože lidi vědí, je trošku tady funguje i chamtivost a trošku funguje i ta podpora. Jednak samozřejmě, já jsem backoval taky, protože já chtěl podpořit její prostě zpěv a tak dále. Líbí se mi ta písnička, ale z druhého hlediska, když já budu dřív a když já přijdu první a najdu si ten talent a podpořím ten talent na Authenticity, tak všechny po mně, já budu vlastně benefitovat z toho jejího růstu do nekonečna, protože čas těch tokenů jde do jeho profilu a já budu vlastně čas její profilu. To znamená, funguje tady podpora, ale taky funguje trošku chamtivost. Obojí. Dává mi to důvod, proč vlastně toho creatora podporovat. A já vám jenom pustím, aby jsme tady neřvali, jenom pustím tu písničku. Uvidíme, jak se to naloaduje z toho IPFS-ka. Loaduje se to z té decentralizované databáze. My jako Authenticity neukládáme nic. Všechno, i kdyby nám sundali ty stránky, tak všechno jde, někdo jiný může vytvořit jiné stránky, jiný frontend klient a naloadovat všechno z blockchainu zpátky. Jo, to znamená... A tahle písnička bude Oli a její sestra a oni to vydali tady a je to NFTčko. Ona tu písničku vlastně, je to její NFTčko. Já samozřejmě, když budu chtít, tak můžu tady dát offer a zkusit to od ní koupit, ale nemusí to prodávat a už dostávat podporu. Myslím, že to je krásný koncept a opět zase, tuhle písničku nikdo smazat nemůže, tohle video nikdo smazat nemůže. Samozřejmě lidi postují spoustu videí na Authenticity, všechna videa jsou NFTčka, tady je vidět, že třeba je to na Polygonu, můžete jít na ten token na OpenSea, tady je vidět nahoře, kolik tokenama je to podpořené a tak dále. A lidi se tam postují cokoliv. Limit na jedno video, které máme v současné době, je kolem 1 GB a je to hlavně dané tím, jak ta decentralizovaný systém IPFS, jakoby, co podporuje a co nám dovoluje tam nahrát. Kouknu na ten white paper, tady, aby jsme, vypadá to strašně složité, je to v podstatě docela jednoduché. Když já backnu nějaký profil, něčí profil, a 5% rovnou jde Authenticity, to je to, jak firma do budoucna bude vydělávat peníze, jak budeme podporovat růst firmy a tak dále. 30% rovnou jde tomu člověku, koho vy backujete. To znamená, když já backnu, dejme tomu, $1000 v AUS tokenu nějakého creatora, tak $300 rovnou jde tomu creatoru v podstatě cash. A můžeš to vybrat hned. A zbytek, 65%, jde do jeho profilu. A to je ten pool, do kterého backují všichni, a to je ten pool, část poolu, kterou vlastníte a potom z kterého vy budete benefitovat, když vlastníte část toho profilu. Trošku o roadmapě. My už dokončujeme mobilní aplikace, zatím můžete jít klidně přes web, když dáte authenticity.io na mobilu, tak tam všechno bude fungovat, i konekce s Metamaskem. Logovat se můžete jenom Metamaskem, je to strašně jednoduché. Vytvoříte svůj profil, je to zdarma a můžete začít fungovat, můžete začít psát a nějakým způsobem se dostat do té komunity. Jak říkám, do měsíce budeme mít mobilní apky, jak na iOS, tak na Androidu. A v podstatě pomalu a jistě nám přibývají uživatelé. My to zatím, to je první konference, kde my vlastně jako ukazujeme ten produkt. A tady vidíte nějaký live feed, tady vidíte, že jsme psali Hello UTXO. Vidíte, co kdo postuje, nějaké creatory. Jsou opravdu různé, hodně artistů, hodně musicianu a tak dále. A vidíte tady, kdo koho backuje, jo, nějaký live feed toho backingu, můžete nějakým způsobem analyzovat data, to znamená, když já přejdu na třeba na Blake Hodge tady, na Krita, to je DJ, který nám dneska bude hrát na afterparty večer z VRka, z Floridy přímo sem,
v Somniu. Takže když se budeme na jeho profil a chci zjistit o něm víc, jo, když ho chce backnout, tak chci zjistit, jak je aktivní, kolik lidí ho backuje a tak dále. Můžu zmáčknout more a otevře se mi, error se mi otevře. Podíváme se, zajímavé, zkusíme dát refresh. Otevře se mi statistika o něm, víc podrobná statistika, abych mohl kouknout, jestli to nechce. Zkusíme na mě. Každopádně můžete se pak podívat, pokud to nezafunguje tady. Jo, tady to zafunguvalo. A můžete se mrknout prostě, kolik postů píšu denně, kolik lidí mě backuje, kolik backuje můj profil, kolik backuje moje message. Můžete to stáhnout v Excelu, můžete se prostě podívat statisticky, jak já jako creator si vedu. A pak na základě toho si můžete i rozhodnout, jestli chcete mě podpořit nebo nechcete. Jestli na to koukáte čistě jakoby tak, z takového finančního hlediska. Samozřejmě pokud se vám líbí můj content nebo content někoho jiného, tak ho budete podporovat nezávisle na žádných jakoby, financích. Je vidět, že tady mám připojený Twitter, to je jakoby, další věc pro verifikaci, že jsem to já. A v podstatě přešel bych k otázkám, pokud nějaké máte, a mezi tím já budu backovat vaše profily, co jste se zapsali do toho. Možná tam hodím zase ten PowerPoint, pokud chcete se tam zapsat. Všechny vás backnou, takže všechny nebudete začínat od nuly. A ty trička dostanou asi ty tři první lidi, co se tam zapsali. Tak, a možná poprosím kolegové nebo kolegyně. Ano, máme jo, super, první s mikrofonem, dotaz. Tamhle kolegyně s mikrofonem tady. A tady. Jo, super, tak jestli má někdo dotaz, klidně se ptejte. To jsem já, tady dotaz. Super. Arture, prosím, mám otázku, dvě actually. První je, když vytvořím nějaký content na Authenticity, budu ho mít vlastně podobně, jak si ukazoval na zdi, jako by to byl třeba Facebook, a já to NFTčko můžu prodat. Potom, když ho prodám, tak pořád předpokládám na tom frontendu zůstane jako post na mojí zdi, ale už ho nebudu vlastnit. A když lidi tady v tom případě ho podporují, tak předpokládám, že sice můžou kliknout na frontend u mě, ale ta podpora jde už tomu současnému majiteli. Je to tak? Je to tak. Na té zdi přímo na Authenticity to bude vidět, že tam se změnil vlastník. Bude vidět samozřejmě, kdo ho vytvořil. Tom to nejde změnit, to už je v tom tokenu navždycky. A ta podpora jde potom, samozřejmě, no to, co, když lidi budou pokračovat té podpoře, tak už ten nový vlastník bude dostávat ty, jakoby, ty peníze, ale zase část těch peněz bude jít na váš profil. Jo? To znamená, všichni budou jakoby, vydělávat na tom. Samozřejmě taky je možnost neprodávat to přes Authenticity, přes náš frontend, ale prodat to na jakékoliv jiné platformě, OpenSea, Rarible a tak dále. My samozřejmě to, jakoby, můžete to udělat, to je decentralizace, to je princip decentralizace, nezakážem vám to, ale tím, že to prodáte třeba přes Authenticity, tak v podstatě ten nakupující z té částky budou peníze, nebo ty tokeny všem ostatním uživatelům, které ten post předtím podpořili. To znamená, tím, že to vlastně koupíte na té Authenticity, tak podpoříte i ostatní lidi, co ten post podporovali předtím. A to si myslím, že je fair. I pro toho, jakoby, creatora, aby to udělal. Jo. OK, ale čistě teoreticky, kdybych nechtěla přes Authenticity, můžu nakoupit NFTčka na OpenSea, pokud mi je prodají ty vlastně majitelé, nemusím vůbec být uživatel a můžu vlastně vydělávat. Pokud věřím paní zpěvačce, tak vlastně, když si koupím její content a lidi budou dál přes Authenticity podporovat, tak vlastně já vydělávám, aniž bych byla user. Je to tak? Je to tak, je to tak. Je to ten princip decentralizace, vlastně to NFTčko je vaše, ve vaší peněžence. Jakmile napíšete ten post, tak už vám ho nikdy nikdo v životě neveme. To nejde. I kdybych chtěl, kdybych prostě mlátil tady o stůl a říkal, nelíbí se mi ten content, tak stejně to nemůžu změnit. A vy s tím NFTčkem můžete nakládat, jak chcete. Což si myslím, že je krásné. Perfektní. A dotaz číslo dvě. Out token, co to vlastně je? ERC20 na Ethereum nebo něco jiného? To je ERC20 na Ethereum. To je utility ERC token, který jde mintovat pouze tím, že ten člověk napíše zprávu. Všechno je to popsané krásně v white paperu, který tady někde mám. A když tady půjdu, tak tady je napsaná celá ta ekonomika, kolik, ono se to mintuje ve vlnách, my už jsme ve druhé vlně teďkom, a záleží na kolik těch uživatelů je.
A mintuje se za každý symbol, za každou napsanou třeba fotku, přiloženou a tak dále. Je určitý počet tokenů, který je zakodovaný v smart kontraktu a v podstatě dostanete ty tokeny hned. A můžete je potom, můžete s nimi nakládat, jak chcete. Do budoucna plánujeme, že třeba za ty AUS tokeny můžete nakoupit třeba nějakou reklamu na platformě a tak dále. Opět, všechno transparentní, protože to je na blockchainu. A ještě zajímavá věc, co jsem neřekl a můžu říct a můžu vysvětlit. Když dám psa, tak máme poměrně dost zajímavých funkcí. Jedna z nich, která mě se strašně líbí, je encrypted message. Jak když dám encrypted message, tak co se děje? To je první na světě private public DM. Tak hodně slov. To je první na světě privatní, ale public, osobní zpráva. To znamená, když se píšete na WhatsAppu, tak je to mezi váma a tím člověkem. Ale tady, když napíšete zprávu a tagnete nějakého člověka na naší platformě, tak ten člověk pouze s tím walletem, s tím metamaskem, může ten message dekryptovat. Ale všichni to uvidí. Všichni uvidí, že je nějaká zpráva, bude to enkryptovaná zpráva, takže nikdo nepochopí, co to je, budou to nějaké symboly, ale budou vidět, že vy jste napsali a tagnuli jste nějakého člověka a něco jste mu napsali. Ale kromě vás, dvou, si to nikdo nepřijde, ani já, ani jako creator platformy. A vy si řeknete, dobrý, ale proč to potřebuju? No, tak když vezmeme příklad třeba Assange nebo Snowdena, co oni museli a čím oni museli projít, aby oni vlastně nějakou tu zprávu nebo nějaké ty materiály zveřejnili. Oni to museli zveřejňovat na některých serverech, museli, ten server jim to sundávali dolů, oni museli zase zveřejňovat jinde a tak dále. Tady stačí třeba, kdyby náhodou v budoucnu a na platformě byl New York Times, když je to docela blbý příklad teďkom, ale dejme tomu, kdyby byl New York Times, tak on jim stačí dát encrypted message, tagnout New York Times, přiložit k tomu ten text, dát to na blockchain a nikdy v životě žádná vláda to nebude moct smazat. A New York Times to může přečíst, ale nikdo jiný ne. A New York Times zase bude mít důkaz na blockchainu, že ten Snowden jim něco poslal a když je bude potřeba, tak to můžou i ukázat a prokázat, že to je prostě ta zpráva, která byla odeslána. Takže to je jedna věc, to jsou takové ty public-private DMs, které, je to strašně, jak bych to řekl, strašně mi štve, když někdo někomu něco napíše a nejde to přečíst prostě a je to vidět, jo, když si řeknete, sakra, to bych chtěl vidět, co tam zrovna je v té zprávě, ale nejde to. A pak máme další věc, to je superpost. Když dáte superpost, zkusím v timeline najít nějaký superpost, abyste viděli. To je něco, když napíšete post a můžete to, ten post vidět pouze, když zaplatíte X množství tokenů, který si ten creator určil. Jo? To znamená, když tady budu přicházet a zkusíme tady najít nějaký, který já nemám otevřený, ještě tady toho je. Super post. Come on. Jo, tady. Tak. Tady vidíme super post, já jsem teda 1000 tokenů nezaplatil upřímně, protože to je jenom jedna fotka, ale je vidět, že nevidím ten obsah, opět je enkryptovaný. Nepůjde vidět ani na tom tokenu, nejde to nějakým způsobem obejít. Ta fotka přiložena, vidím, že tam je přiložena jedna fotka, je taky enkryptovaný, ten odkaz na tu fotku je enkryptovaný a uvidím to pouze, když zaplatím 1000 tokenů. Ten obsah se mi otevře a můžu ho dekryptovat. Takže to je super pro creatory, které chtějí vydělávat na nějakém speciálním extra contentu a tak dále. Prostě řeknou, tady mám ukázku písničky, ale jestli chcete celou písničku a chcete ji stáhnout, tak musíte zaplatit prostě 500 tokenů a budete moct to udělat. Takže opravdu, jo, tady zase vidíme video nějaký a pak jsou nějaké super posty, které já jsem, jo, tak třeba pro ukázku tady jedna z našich kamarádek napsala About Last Night, a já jsem to tady ještě nestihl otevřít, tak to udělám s váma společně. Tady se mě ptá, jestli chci unlocknout ten post, tak tam dám yes. A tady je vidět, že kolik lidí a kdo to unlocknul, takže unlocknul jsem to já a ještě jeden uživatel. A teďkom vidíme i ten obsah, ani nemusíme klikat, vidíme, co je napsáno, že tried out the slow motion option on my phone. Dobře, zaplatil jsem 111 tokenů za slow motion video. A podíváme se, co to vlastně je za video. Opět, nikdo jiný, kromě nás dvou tady, kdo zaplatili těch 111 tokenů,
to neuvidí, ten obsah, ale může to být cokoliv samozřejmě. To je ta krása toho, toho systému. Super, to je nejdražší slovo v mém životě, tohle to si zapamatuju. Tak. Já děkuji za zodpovězení dotazů a máme tady prostor pro jednu poslední rychlou otázku, takže se když tak hlašte. Ne? Vypadá to, že ne, takže děkuji moc a prosím potlesk pro Artura. Děkuji. Díky.